Ahoj, Broňa, Far Cry, Přehrada. To nejhorší mám za sebou, ne, že by to teď bylo moc jednodušší, ale aspoň jsem vyzbrojený. Takže mám jít do laboratoře na sobce, ta je někde tamhle za tím kopcem. Kvůli mi prdel! Je tu trochu trigenu. Jsem tam nějaký voják. Já zkusím, jestli se mi podaří kamikaze způsob. Protože tady tím se probojovávat ne, ten vysloveně nechce. Já to zkusím, obvykle když zemřu, tak já začínám znova, obvykle. Teď kdybych zemřel, tak znova začínat nebudu, jenom abyste viděli jako úplně celý video znova. Abyste viděli, co budu vlastně zkoušet. Takže teoreticky můžete tady tím vším proskákat, všechny ty triggery nechat za sebou. Všichni, na ně jsem úplně zapomněl, to nevá. Hele, naštěstí mě to vyhodilo tady. O tyhle cty jsem úplně zapomněl. Tak, tamhle do té základy se musím dostat. Sejdeme se tam, Doyle. Tady bacha nejen, že tady jsou vojáci, ale je tady chlápek s raketometem, jo, to je horší. Jiný chlápek s raketometem. A ten je furt nahoře. Wow. Snajprovku nemám. Snajprovku tady jde získat, ale já už jsem ji... Tím, že jsem se vyhnul vlastně všem těm trigenům, jsem ji přešel. Nebo to byl on, ten chlápek s raketákem. To se mi nezdá.
tě dostal! Někdo mě vidí? Jo, tak ten chlap s raketometem... To byl on, protože ten chlap s raketometem se obvykle zdržuje tady. Nemám granáty vůbec žádný. Tamhle je snajprovka. Normálně, kdybyste šli předtím, jak jsem se díval na ty trigeny, tak byste vlastně vyšli tady, nebo mohli vyjít tady u toho radaru a tady sebrat snajprovku. A ze zhora odstřelovat vojáky. Takže to by měla být celá přehrada a před náma by měl být poslední level. Sopka. Takže já se rozloučím a příštím díle se budu těšit. Broňa se loučí zatím, ahoj.